Humanitní obor nebo technika. Drtivá většina mladých lidí si momentálně vybere první možnost. Za malý zájem mohou podle odborníků především rodiče a také špatný mediální obraz práce ve výrobních firmách. Školy by měly na tom pracovat kontinuálně a dlouhodobě, to znamená vždycky ta škola by měla mít někoho, kdo tam bude mít na starosti tu komunikaci, ten marketing, reklamu a všechno s tím spojený. Kdo za to bude osobně zodpovědný a kdo teda se tomu bude skutečně věnovat pravidelně, ne že blíží se nám nový školní rok, tak hurá, uděláme nějakou akci, ale musí tam být někdo, kdo s tím bude pracovat soustavně a stále. Je to prostě práce jako každá jiná, jo, tak se tomu musí někdo věnovat. Zaměstnavatelé pak samozřejmě můžou s těma školama pracovat, takže to je asi nejlepší pro ně vycházet školám vstříc, pomáhat jim. O zvýšení popularity se snaží i ministerstvo školství, které příští rok uvolní 200 milionů korun na projekty spojené se zvýšením atraktivity techniky. Chceme podporovat i nadále manuální zručnost dětí v předškolním vzdělávání a v rámci základních škol. Za základní školy i střední školy jsem ráda, že se pomalu rozvíjí spolupráce mezi společnostmi, firmami a školami z hlediska podpory praktické výuky. Konkrétně jsme jako vláda dosáhli toho, že společnosti mají nově možnost při podpoře praktické výuky v rámci své firmy možnost šáhnout si na daňové odpisy ohledně investic. Tam já aktuálně budu ve spojení hodně s panem ministrem financí, do jaké míry se podařilo společnosti do toho zapojit, do jaké míry o tom vůbec vědí, protože mám na svých cestách někdy pocit, že zaměstnavatele nejsou o té změně informováni, takže určitě budeme ve spolupráci s ministerstvem financí pro ně připravovat určitou, bych řekla, informační kampaň. Co se týká dalších podpory vzdělávání technického, tak já bych docela ráda více věnovala pozornost přírodovědným oborům v rámci gymnázií a v návaznosti na vysoké školy, protože technické vzdělávání pro budoucí investory a úspěch žáků a studentů na trhu práce je důležitý i z hlediska toho, kam investice budou směřovat, a hodně se bude jednat v budoucnosti o vysoké technologie IT, takže samozřejmě na toto také nesmíme zapomínat. A z hlediska evropských prostředků ladíme výzvy pro zaměstnavatele i školy ohledně technického odborného vzdělávání v operačním programu Věda výzkum. Podle slov ministryně Valachové zatím není jasné, do čeho konkrétně peníze půjdou. Maximálně však se podpoří duální systém vzdělávání a spolupráci mezi malými a středními podniky se školami. Vzorové smlouvy mají být hotové do 14 dnů. Já si myslím, že stát měl s něčím podobným přijít mnohem dříve. To, že to neudělal, znamená, že skutečně jednou z největších překážek dalšího růstu české ekonomiky je nedostatek jak nízkokvalifikované, tak vysoce kvalifikované pracovní síly. My jsme 25 let, všechny vlády, které se tady vystřídaly, upozorňovaly na to, že je zapotřebí znovu zavést určité prvky systému duálního vzdělávání, tak aby se firmy měly možnost rozvíjet společně se školami, aby školy dokázaly produkovat pracovní sílu, která bude mít pro firmy potřebnou kvalifikaci. Celá léta jsme upozorňovali na to, že je potřeba více podpořit aplikovaný výzkum, že je potřeba více motivovat vysoké školy ke spolupráci s firemním světem. Stát v tom mnoho neudělal. Biznis čekat nemohl, to znamená, začal jaksi nesystémově tento problém řešit, to znamená, firmy si začaly zakládat vlastní střední odborné školy, některé, které si to mohly dovolit, začaly zakládat vlastní vysoké školy a tak dále. Takže ano, z určitého pohledu pozdě je, ale právě protože to bude věc, která bude velmi náročná a která bude trvat velmi dlouho, je prostě potřeba někdy začít. V celé evropské 28 je Česká republika zemí nejvíce závislou na průmyslu. Ten tvoří více než 30% HDP. Nedostatek mladých odborníků proto donutil stát, firmy i školy hledat cesty, jak zvýšit zájem o studium techniky. Myslím, že v 21. století musí být zaprvé interaktivní. Za druhé musíme ty děti zaujmout. Nesmíme dopustit memorování, nesmíme dopustit, že se učí podle starých norem. Měli bychom v nich probudit zájem. A měli bychom odbourat takový ten strach z toho, že dítě dělá chyby. Odborníci se shodují, že by se technika v 21. století měla učit jinak. Možností oživení je mnoho. Mluví se například o využití hejného metody během výuky matematiky nebo o spolupráci se science centry.